Ahoj, zdravím všechny, já jsem Lukáš a já vás dneska vítám u dalšího pokémonního videa. Jak už můžete vědět, my si dneska otevřeme tenhle ten krásný Zoroark box, kde se budou nacházet jak kusové karty právě Zoroarka, Jumbo karta a další doplňkové boostery, které si dneska otevřeme. Jak víte, v tuhle chvíli Crown Zenith edice úplně poslední, která právě vychází ze Sword and Shield, tak už ji mám předobjednanou, nějaký produkty si samozřejmě společně i na kameru otevřeme. V tuhle chvíli, ať si to čekání trošku zpříjemníme, tak jsem právě zkusil objednat tenhle ten Zoroark box, jsem zvědavý, co se v něm bude nacházet a doufám, že tam padne alespoň jedna dobrá karta, ať to otevírání máme trošku zajímavější. Pokud se vám video bude líbit, můžete tady zanechat like, pokud nemáte i odběr a my se jdeme podívat, co se skrývá v boxu. Jak můžete vidět, já už tady mám teda samotný box připravený přímo na stole. Jdeme si ho společně otevřít. Tak z první krabice už to máme vybalený, teďka si sundáme vrchní plastové víko. Tady už vidíme, že nás budou čekat dvě promové karty. Jak můžete vidět, tady máme teda teďka momentálně promovou kartu Zoroark V. Je to bezbarvý Pokémon a myslím si, že tahleta full artová verze se jim hodně podařila. Jako další promová karta, tak je tady promová karta Zoroark V Star. To už je jedna z těch zajímavějších karet. Hodně velkou výhodou právě toho Zoroarka je to, že on útočí pouze za doublovku, dá 50 damage za každého zraněného Pokémona našeho vlastně, takže ten damage se postupně může vyšplhat hodně nahoru, dám se ho taky bokem. Dále tady Jumbo karta Zoroark V Star, tomu asi není potřeba co dodávat, prostě velká karta. Dál, jak už bývá zvykem, tak u těchto produktů se nachází i V Star Marker. A jako úplně poslední věc krom boostru, tak tady máme takovýhle kovový železný pin právě z Zoroarka. A jedna z věcí, které tady samozřejmě najdeme, tak jsou i doplňkové boostry. V tomhle balení se jich nachází teda 5, máme tady docela pěkně rozloužený, máme tady Lost Origin, máme tady Brilliant Stars a máme tady jeden Fusion Strike. Takže za mě rozloužení docela fajn, 5 boostrů na takovýhle boxík je úplně v pohodě. Vezmu teda první booster, který bude Fusion Strike. Tam víme, že nám padají Mewové, takže doufejme, že nám donesou štěstí a jednou si třeba dneska ještě otevřem. Uděláme karetní trik, aby jsme toho full artovýho Mewa měli úplně na konci. A jdem se podívat, co nás bude v tomhle balíčku čekat. Máme tady Ohnivou energii, Dunsparce, Dancer, Pangoro, Grubin, Mankey, Krogan, Pensier, jeden gumy, teďka bude asi Reverse Holo. V Reverse Holu my tady máme teda bohužel jenom Jinx a bohužel ani to Rero, který jsem doufal, že by mohlo padnout dobrý, tak tady máme pouze Viriziona. První booster, jak jste viděli, nebyl úplně úspěšný na náš lov, my tady ale budeme mít další, tentokrát ze sady Lost Origin. Já tady mám připravený druhý booster, doufejme, že nám tady už trošku bude přát štěstí. Komala, Torten, Bronzong, tak bohužel tady moc ani dobrých trenérů supportů nebylo. Ghastly určitě potěší, Bynacle, Markrow, super. Arcphone, RHčkový, trenér, OK, může být. A máme tady něco dobrýho a já si myslím, že to bude supporter. Je to bohužel jenom Pokémon, ale otevřeli jsme krásného Rotomavé. Pořád je to full artová karta. Myslel jsem si, že by to mohlo být nějaký spíš trenér, který je pro mě ve fulloutovým provedení určitě lepší varianta, co si otevřít. Ale myslím si, že fulloutový Rotom, určitě, proč ne, pořád fulloutová karta, za mě cool. Tak, opět mám booster samotný připravený, tady nás uvítala Ohnivá energie, Polyvir, Lumineon, Wind Up Arm. Tady opět z trenéru byl tenhle ten booster trošku slabší. Spinarak, Paras, Inkay, Charizard, yes! Takže tohle je jedna z Trainer Gallery karet, kde se jedná právě o Charizarda a společně s Leonem a ten Charizard je prostě superovej. V podstatě kdykoliv si otevřete Charizarda, je to dobrý a vůbec si nestěžuju. Myslím si, že už takhle jsem otevřel možná druhýho, třetího Zarda a tady máme pouze Raichu. Ale myslím si, že tenhle Charizard mi udělal taky obrovskou radost. Jak říkám, je to Charizard, vypadá krásně. Možná tady trošku, jak koukám na ty hranky,
že to není úplně dokonalý, ale jak jsem říkal, dva už jsem otevřel, dva jsou ve světě, tak možná tohle třetího si do svého alba nechám, bude tam mít určitě své čestné místo. Zbývají nám tady teďka momentálně dva boostry, bude se jednat o edici Brilliant Stars a jak víte, tak i tady můžeme narazit na jednoho z Charizardů. Uvidíme, jestli nám bude přát štěstí, já dám kódík bokem, opět čtyři karty dopředu a jak můžete vidět, začínáme momentálně s V-Star Markerem, Freshwater Set, Café Master, Weavile, jeden Bidoof, Electabuzz, Chimeko, Gible, Turtwig, a teďka tady bude RHčku Wormadam. OK, není to úplně ten nejlepší Pokémon, kterýho jsme mohli mít a na rareovým spotu je to docela zklamání. Máme tady teda momentálně jenom Profesor Research a dostáváme se nakonec. Máme tady teda poslední booster, doufejme, že v něm teda ještě něco otevřem. Já jsem teďka otevřel asi špatně. Máme tady bílý kodík, ale pořád můžeme doufat v nějakou Trainer Gallery kartu. A my tady teda budeme otevírat s vodní energií. Choice Belt, Luxio, Gloria, Exiu, Impidim, Magmar, Riolu, Burmy, Weavile v Reverse Holo spotu a jako poslední kartu, kterou my tady dneska budeme mít, tak je pouze Non Holo Dragdigon jako Rero. Tohle máme teda čtyři karty, které my jsme si otevřeli z našeho Zoroark boxu. Máme tady linku 1-1 krásného Zoroarka, jedna se o full artový provedení, druhý je vlastně promo provedení a pak jsme tady otevřeli Charizarda a jednoho full artovýho Pokémona, který v našem případě byl Rotom. Tímto máme Zoroark box kompletně otevřený. Jak jste mohli vidět, padly nám tam dvě hodně zajímavé karty, jedna z nich byl Charizard, druhá z nich byl Rotom. Jak už jsem zmiňoval, Crown Zenith mám objednaný, budeme si dělat i nějaký otevíračky přímo na něj. Pokud nechcete, aby vám právě nové video z Crown Zenith nebo i z nějakého dalšího otevírání uteklo, můžete tady zanechat odběr a nebo mě podpořit videem i lajkem, pokud se vám video líbilo. Pro dnešek je to už úplně všechno a já se na vás budu těšit u nějakého příštího. Takže zatím se mějte a čau.